Takže zdravím lidi, dneska to jsme u nového videa. Já vás tu zdravím. Tady tohle je opět server mého kamaráda a ode mě. Takže doufám, že si užijete video a jdeme na to. Takže tak prvé upravím, tak trochu zničil, tak. Tady tohle je moje království, jestli nevíte, tak tohle je moje trůnní místnost, není vůbec symetrická, ale to absolutně nevadí. Vadí, ale nevadí. To vadí, ale nevadí. No, takovou sošku, tady stánek se zmrzlinou od mého kamaráda, tady k zvláštní příchutě. A potom tady máme hobitín a tady střelnou místnost, prostě střelnici takovou, jako kdyby tady byl nějaký nájezd. Tady máme slepici. A zde je můj kůň. Název nikdo neviděl, no. Radši ne. Tady je něco. A já asi půjdu s mým koněm. Vám tady to projet. Takže tady máme takový most. Ano, my můžeme jít samozřejmě tudy, já nevím, kudy úplně vede, tady tohle jsem ji nestavil. Tohle cestu jsem nestavil, takže nevím, kam vede, takže tak máme takový společný průzkum, to je nějaký přístav. Tudy. Yes. Co to napojuje na cestičku. Naši to vám potom ještě ukážu, jak pojedeme do hradu mého zpátky. Tady je z nového updateu, jsem stavil dokonce já. Jsou doly z roku 1000. No. Můžeme se tam podívat, teď jenom parknout koně uvnitř. Tady to je prostě, tady tohle je zvláštní telefon. Jsem to vůbec stavěl, sakra, co to je? Aha, teď je creek, se takzvaně. To je jenom loot nějaký. Zajímavý. Když tak dejte do komentu, se vám líbí koně, jméno mého koně. Tu máme království. Tam jsem ještě nebyl. Tam se možná podíváme. Tady jsou prostě nějaký domečky, mostky, tohle je umělý jezero jen tak. To je umělé jezero, takzvané. Tohle je také umělé, můžete jako tady vidět. Tady farmičky, zase baráčky. Zase most. Tady tohle je hrad od mého kamaráda, tady jsou kasany, tak parknu koně.
ukradnu. Tak tohle jsou kasárny. Tak jakože pro komandéry. Tak prostě loot. Potom pro normální vojáky. To jsou komandér. Tam prostě velitele. Tu máme kovárnu, která je moje. Ale tu bych si měl změnit vlajku za moji. Takhle. Co dělá kráva s Denenbaumem? Spolu máme jídlo, které nepotřebuju. Kde jsme v kreativu. A tady je farma, kterou jsem stavěl. A to je ten hrad, ve kterém jsem fakt dlouho nebyl. Tady je dar z království temna, což je moje království samozřejmě, protože Clown Pierce. Klidně jestli jste fandové Minecraftu, tak dejte dát i Clown Pierceovi odběr. Takže tak. A tady jsem dal kamarádovi jako na otestování tenhle banner, jestli se mu bude líbit, jako s drakem. Jako trochu nový. Můžu vám někde udělat tutoriál, jestli chcete. A potom pár prostě lava chicken. To nejde zapomenout. Takže takhle. Tady jsou nějaké looty. William. Tady je nějaký loot od kamaráda. Počkej. Zajímavá knížka. Tak nic, za obrazem. Nic, OK. To trochu fail. Tady je mapa. To je mapa, OK. Tady nějaký loot od kamaráda. A potom tu je přednes. To jsem psal já? Jak to... Aha, ne, tak to psal on. Aha. Tak to je teda potopa. Já nevím, co už jsem psal strašně moc knih. Tenhle portál já potom zničím a přestavím ho na můj portál, protože si plánuju postavit giga nějaký hrad v Nedru. Takže nesmíme vás zapomenout šulě.